konečná dovolená. Ale prosím tě, René, ukradni se. Hlavně, aby se ti nic nestalo. Víš, jaký jsi štroubář. To bude její poslední dovolená. Víš, jaký jsi štroubář. Ale aby se ti něco nestalo. Delegátku musíme sehnat. Ty hele, všem si se toho. To je příšerný. To je hrozný. Jako takovýhle bouzny tady. Mamo, nech toho. To tady bude s náma. Nechte je bej. Vždyť je tam normálně, to byl hit v tom autobusu, co se tam... No hlavně ani teplou bundu nepotřebujou. Super. Máte radost, že jsme tady? Jo, je to hezký. Jo, těšíte se až pro na liže? No. To bude boží. Máme asi nějaký děti. A jo? No tak se třeba seznámíte, to je dobrý? No a tam taky nějaká hyperaktivní paní. Panáčka by to chtělo, víte? Panáčka. Na oslavu takhle po příjezdu. Ale jo, tak potřeba ten sud dotáhnout na pokoj, zapojíme. No ať narazíme co nejdřív. Přesně. No jo, kde, nás musí nejdřív ubytovat. A kde vůbec ty pokoje jsou? Ok, myslíte si, že ty kufry nám jako někdo odveze? No já doufám, protože já to takhle jsem nepůjdu. To vyšlo. To vyšlo. No, ale jako je to docela místního, než to vydržíte chvíli. Hele, máte hlátku, už aby jsem vyndala ty řízky. Za chvíli se to... Hoši! Hoši! Dobrý materiál. A nic tam musíme dotáhnout. Tak hrem narazit. Prej vole, to je jeho otázka, kámo. Jdeš chlastat? Samozřejmě, jdeš. To nebyla otázka. My nemáme samostatný pokoj. My nemáme samostatný pokoj? Já doufám, že jo. Už jsem to zvládl. Děcka, podívejte, tam bydlí Grinch, vy? Nebydlí tam Grinch. Ale ty toho nakesáři. Dámy a pánové, já vás tady všechny v Lanormě vítám ve Francii. Moje jméno je Ivana Matěju, budu vám tady dělat delegátku. Celý týden. Asi všichni číslo na mě máte, doufám, to jsme vyřešili předtím. První věc, co bych chtěla na úvod říct, že v celém areálu není Wi-Fi. Takže takže jediný místo, kde je free Wi-Fi, je na infocentru, takže kdykoliv tam bude k dispozici pro vás. Další věc, apartmány pro vás budu mít až od 4, až se budete ubytovávat, tak si tam dáte všechny zavazadla. A tamhle u pánu najdete prostěradla a peřiny, takže tam si potom zajdete. Až budu mít volné pokoje, tak si pro vás všechny přijdu. Asi tak. Ale jako to tady jako budeme sedět ještě. To jako musíme, no musíme jako, kam papi si chtěla jít asi. A co papi jako tady? To je trest. Service. Tak my půjdeme najít asi to infocentrum. Ty jsi hodná? Já. Taky hledáte věpe? Jo. A jsi šla musu? Jo, my jsme se písali. A kde máte tátu? Vidíš, ti jsem rozvědět. Ty jo, táta je taky rozvědět. A co ta věpe teda? Ty vypadají, že jsou připojená. Haló? Haló? Je, pane Vlček, pojďte sem. Prosím vás, já bych potřeba pomoct tady s tím, ty passwordy, víte, bych potřeba na to free video. Ježiši, co? Teda, pardon, Kovlíčko, máme se známe z busu. Na free Wi-Fi, prosím vás, na free Wi-Fi, no. To na heslo. Na tu free Wi-Fi není žádný tak heslo. Tak já už musím pro děti, promiňte. Není. A jako není s malým nebo s velkým? S žádným. Není s žádným? A Darek. To máme. Tak co? Našli jste Wi-Fi? Jo. Už jste se seznámili, koukám. Tak. Na moje autobusu. Tady jste, já vás všude hledám. Dobrý den. Dobrý den. Krauzová, Nikola. Vlček. Tak už asi půjdeme, ne, děcka? Pojďte. Co, tu je nějaký problém? Nejde mi tady sundat lyžák s lyže.
tak tě na to podívám. Hele, tady se opři. No, nebo já nekoušu. To výstřené je sikula. No. A je Ježiši. To. Já jsem se opřál, tak se ozvi. Jo, opři. Nastanu. Vidíš? Tě říkala, že jsou v pohodě. Ale to se ještě nezapínej, to dělám až nahoře. Čau. Ahoj. Ahoj. Ahoj, děcko. Dobrý. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, se znáte, jo? Jo, už se známe. Aha. Nějaká budoucí ex? No. Tak jdeme, jdeme. Jdeme, děcka. Jdeme. A taky. Voir un peu plus de soleil. No a takže já jsem šla na tu recepci a říkám, jestli nemají baterky. A oni, že Saba, a já říkám Sabo. Já říkám, Sabo nechci, já chci baterky, ne? A tak mi to vymáčkni, Vildo. Ne, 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 já jsem ti říkal, že se ti na to koukat nebudu. A tak můžeš mi to vymáčknout, laskavě? Já prostě ty jeby se rád nemám. Tak ty mě předjedeš, ale nikdy mi to nevymáčkneš? Ne, já jsem říkal, že jsi vždycky první. Vy nevěděl, už dneska nic chodil. C'est très bon réseau. Il y a en fait deux réseaux ici, ils sont connectés, vous pouvez circuler. Si... Ty dva víš, jak přijeli, no, ty s tím vlčkem. Tyjo, ty jsou nádherný, jsou kolousy. Já bych, úplně bych je louskala jako králíčky, víš. Jo, to by byla sranda. A klidně oba dva. Ne, nech toho, ne, ne, René, nech toho, neobtěžuj. Ne, René, ne, René. Čau, máš dobrý prkno. No, to má, nerozumím. To já mám lepší. To ne. Čau, Filo. S váma se ještě neznáme. Krauzová, dobrý den. Lutu, čus. OK. Jdem? Tak jo. Naschle. Tak čus, paní Krauzová. Zdravím. Dobře. Jak to jde? Super. Čokoládku máme. No. Čokoládička, to je super. Nedáme nějaký drinčík? No. Já vlastně nemůžu. Já musím ještě nahoru nějaký ten carving, víte co? Aha, postavička na léto. Kosíček tady jede. Jo. Tak jo, tak třeba večer, jo? Třeba večer. Třeba. Ahoj. Kokos. Tak sympatická. To je vlezla. To ne. Aby tahle bába balila našeho tátu Astridy, tak to je moc. Víte co? Dáme našeho tátu s vaší mámou dohromady. Tak jo? Okay. Jo, tak to je celkem dobře. Super. Teda koupit. Toho Bernardina Plešovýho. Jo, ale musím nakrhnout ten soudek. Jo, no, jinak ho neberu. Jen doseš v pohodě? No nic, to je jedno. Ale tak mi to řekni. No na sezdovce, jak mi tam pomohli ty geové, nebylo to zase tak hrozný, jak rodiče říkají. No, nevím. Podle mě jsou právě úplně v pohodě, naši to spíš hrozně přehánějí. Tak asi jo. Jsi máš pravdu. Tak jdem. Máš ty prachy? Já nemám. Ty geové nějak rozhodil, ne?
Jo, to je moje? Ach jo. Děcka, jdeme za tátou, pojďte, pojď. Ježiš, hoši, hoši, Čau. Čau, čau. Pozdravujte pana Vlčka. Hele, víš co, René, Vojta by se měl trošku uvolnit. Jít někam ven, do přírody, prostě někam na procházku. A to je to hezký, ale já nemůžu do přírody, já mám tři děti. Tak Vojta se takový zaprdl, nějak takový jako fotr, takový tady se nevěří stydlivý. Proč bys mohl na procházku? Kdyby byl já tak se, jako stydlivý, tak by si jako nikdo tady nerozuměl tady, ale. Slovíkem. Ne, jasně, nebudu, dej si Oliver. A kde bys se jako nerozuměl? Ale my to máme nějaký problémy, jako. Hele, problém můžeš mít s kýmkoliv a kdekoliv. Ty máš jít ven a trošku žít. Čím je problém? No. Na tom světě, tady jsou války, jde globální oteplování, nebo prostě... Já tě mám. Ale tyhle, vaše globální oteplování. Já tě, no, já tě to taky mám. Jiný, veliký. No, René, prosím tě, vypij si ty olivy. Čauky, vy jste mi volali. Co jste potřebovali? Na mě nás tak napadlo, že seš tu tak sama. Celkově sama. No a náš táta je tady taky sám. A že by to šlo dát nějak spojit. A proč? Jste stejně starší. Stejně mladí. No a vám by to spolu slušelo. Takový sám a teďko jen na pokoji, jsem mu budu být líto, sám, chudák. Nás stará, má jenom nás, hodně velký chudák. It's all in our hands, this life of time. Pane Vlček, that's given to us all. Je, vy máte úplně stejnou ubikaci jako já. To je divný, když byli vědka nad váma. Prdlo si vás, měnej je ten roaming. A já jsem si říkal, že byste mě mohl pomoct. To, já se omlouvám, já nemůžu. Já musím jít pro děti, vařit večeři. A jo, to určitě zvládneme někdy jindy, nebo to nějak dáte sama. Jo. Jestli to hoří, tak vám pomůže paní delegátka, určitě ráda. Jo, dobře. Mějte se hezky, dobrou noc. Bába. Dobře, 20 minut, jsem asi vyslet. Pojď pro národ se budu dělat. Co je, děcka, máte nějaký problém? Ne, my se rozsměvujeme. Včera jsme vyvěsili maření pod prsenku na recepci. Co se nám nepovedlo odlákat od táty, ale bylo to vtipný. Tak my se o to postaráme. Jaký vás, tak jsme stejně mladý kočky, ne? Tak se můžeme tykat. No my si teď jdeme připravovat na tu party. Nechci se přijít? No to nevím, to je takový blbý, ježiš, to jako ne. To je blbý, jako proč nám půjde? Pojď, kočko, spojdeme! Pojď, jdeme ti udělat. A kamže to vlastně jdeme? No na večeři. Jenom my čtyři? Takhle sami? No jasně, už jsme spolu dlouho nikdy nebyli. To je pravda. To bude super, tak jo? Aha, no tak jo, to bude fajn. Yeah. Dobrý večer. Dobrý. Tati, já jsem si vzpomněla, že musím na poštu. Já musím umýt nádobí. Já jdu na meeting. Já musím jít okopat okurky. A já se jdu přebrat na tu party. Ahoj. Taky jste ještě na něco zapomněla? No, my jsme šli na večeři. My taky. Nechcete jít na tu večeři?
No to asi děti vymysleli trochu za nás, co? Taky to tam cítím. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. I'm feeling high when I'm low, I need it more when you're close to me, close to me. I'm feeling high when I'm low, I need it more when you're close to me. Each morn, we watch it pass and grow.